jsou 4 hodiny ráno v neděli a celá cesta naše do Thajska začíná právě tímto okamžikem. Za chvilku pro mě přijde kámoš, vyzvedne mě a naložíme zbytek party a jedeme do Vídně. Takže nám držte palce, to všechno vyjde, budu se snažit to všechno nějak dokumentovat. Samozřejmě jak to půjde, nevím, jsem takový vloger a kámoši, nevím, jestli to mají úplně rádi, ale snad to zkousnou a budeme všichni v pohodě. Takže snad se vám bude dokument o Thajsku líbit. Vítejte u dalšího vlogu, pánové a dámy. Začíná velký trip. Jdem na to. Ještě nás na to, než se úplně... První člověk. S Bohem. Tatoušek. Ahoj. Ahoj. Ještě jste normální. A Pepana. Ahoj. Tak přátelé, parta naše tady v Rakousku na odpočívadle. Šup. Jdeme čůrat. Teď mám radu, ale DJ tady, hele. Tak. Zatím ještě, kde jsme? No jsme někde v Rakousku. Takovýhle krásné hejzlíky v Čechách asi nenajdete. To může on. Můžeš prosím tě podržet ten, vole, kalíšek. To byl nápad, jsem vzal dva kalíšky, viděl, brate? No tak jako s kalíškama, myslím, že si prdel, ale došlo. Nápad byl, vole, víc lahev, vole. Došlo. A, pane Rebe, to je poslední, vole, že máme? Už to budeme? Ne, ještě hodně. Bajsny. Já jsem potřeboval víc celá mě, musíme jiné zastavit. Jo, já potřebuji kečura. Za co? Jsme v Vídni. Tady je letiště. Máte tam autorský práva? Tady je věž. Tady je Bakoušek, kde je Bakoušek, není vidět. Dobrý den. Je tam. Už hulí. Tam stojí jak... Tady je Robert Beškalce. Ahoj! High five! Další člen. S Bohem. Ještě Peťu se zavře. Pepu si sem dáme, nás krásně odvezl. Děkujeme. Uvidíme se u pláže. Poslední cíko před letem. Víte, co to je pusy? Ty jsi říkal, že to bude to, ne? Že to bude normální verze. Bez kouření. To musíme vyretušovat, ty cigára. Jdeme vyzkoušet hajzlíky. Vídeňský. Letištní, krásný. A teď si jdeme stoupnout do fronty. Bude tady asi miliarda lidí. Tak a tady si dáme pivo. Pakoušek, spokojený. Rakouskej. 4x pivo a letíme. Jdeme do letadla. Nastupujeme. Tamhle Radulín. Baky je někde za mnou. Nastupujeme. Já se půjčím, vole, když to nevlíhne. A jsme v letadle, přátelé. Baky vedle mě. Ahoj. Robert vedle mě. Jsou schlapí dolů. Tamhle je Radek. Tady máme křídlo. Na to i poletí. Záchodky v letadle. Paráda. Tak, tady je takovýhle záchodek. Malinkatej, zrcadílko tady je. Tady všechno. Takže letíme, zatím se držíme. Tak přátelé, už přistáváme.
pak i hlavní pilot. Teď nám zasnuli, není vidět. Umřeme. Neumřeme. Je tady krásný výhled z okýnka. Zapadá slunce. Paráda. Za chvilku jsme v Duha. Nebo Doha. Doha. Ne v Duha, ale Doha. Jsi jak Duha, vole. Tak jsme tady. Počkej, jak budeš rád to ty videa. Jak se pak už takhle vylodil. Jsme živí a zdraví. Čeká nás další let. Ježiš, namrkejte, jak je to tady krásný. Pakoušek, chudák, neměl na zaplacení jízdní dráhy, tak jde pěšky. A já se vezu. Tak takováhle vypadá Doha. Máme naše delegace někde. Tady sedíme na pivě asi. Já už zase nemám. Nebo zase nemá. Máme levný pivo tentokrát. Jedno za 200. Zabavili nám drona. Což je super. Začíná to docela dobře. Na silnici se jim nebude. Co to je? Nějaký check-in nebo to bylo? Check-in. Tam se jim nezdál. To je logický, že jo? To se jim nevím. Ale. Oh, thank you very much. Pánové, jste dali nějaký papání, to bude určitě nějaký chobotnice, tyhle na... Večeře na stole. Chobotnice na curry, jo? Čtyři amarony. Zatím pohoda, zatím žijeme. Co? Uvidíme, co s tím dronem, no. Snad to všechno klapne. Dorazili jsme do Bangkoku. Sparta v Bangkoku. Na letišti. Teď si musíme zvednout někde zavazadla. Hlavně toho drona. Jestli se nám dostane zpátky dron. Kde ta šumečka, vole? Paky má drona. Už to veze. Kamarádi, přátelé, máme drona. Všechno dorazilo. Budeme natáčet. Nehrozí žádná policejní ta... Mám to hrozí ještě. Ještě hrozí, že by nás zatkli přímo příčinu, ale to snad ne. Tam natáčí ty vojenské objekty. Přesně. A teď si jdeme někam dát něco na zub asi a odpočinout si, protože jsme úplně vyřízeni. V letadle spaní úplně echt. No, snad to tady nějak prolezeme. Najímáme tu naší... Tak jsme to zvládli. Jsme tady. Máme drona, jsme šikovní. Můžeme se tam ubytovat. Jo. Paráda, přátelé, paráda. Tak pojď aspoň tam. Si oddechnu. Jméno Chang, tak to jmenujeme Kishen, necháme telefony, pánové. Na zdraví, zahrnujeme výlet. Ale. Přátelé, jsme odbaveni a letíme na Krabi. Proč říkala A2, to tady není, co? Cože? A1 až 2 ne? Tady, ale jako by tady je to jiné. Tak. Tady jedeme na A2. Máme všechno. Robert má drona. Doprava. A Baky bude zvracet. Pojď doprava. Baky bude zvracet? Baky bude dělat. Máme A2. Blinky. Aby se pak nedivili, že to tam je nahraný. To byl 17. Robert, ten doleva A2. Krabi.
Přátelé, jsme tady. Dorazili jsme. Pořádku. Pakinku. Zamávej. Adoj. Jsme tady všichni v pořádku. Máme i drona. Jdeme se ubytovat. Máme tady paní. Mám tady zve taxíka. How long this way? 30 minutes to your hotel. You take a private. Tak a pojedem bydlet. Yes, in front of the hotel. Už jsme ubytovaní. Ahoj. Bakoušek je trošku už cízlivý taky. A teď jsem se prospal půl hodinky. Čekej, já tam musím tady pohledit. Bakoušek už je krásný zase. Za dva dny jsem spal půl hodinky, ale je to krásný. Paráda. A tam tady uděláme takový room tour. Všude jsou pavouci. Tady máme obejvák. Pojď natočit kočíka. Máme tady obejvák. Máme tady kočičku, která má koťátka. Máme internet, máme všechno. Jsme spokojení. Vám to ukážeme ještě za dne potom nějak, zítra. Teď jdeme někam na jídlo. Jdeme něco sežrat. A tady už si dáváme pivko, hele, Changa. Stejčka Changa. Je. Takhle. Konečně, po 30 hodinách, cíle restaurace, osprchovaní noví lidi. Je to paráda. Tak na zdraví. Výborný čas. Takže my se tady osprchujeme a pojedeme. Jedeme na jídlo. Tady tou rikšou. Ono to nebude vidět. Za mnou tady nějaký resort, tady je bazén. Krásný. A tady tím pojedeme snad, ono to nebude vidět. No. Vítra je taky den. A je dneska úplněk. Asi nám vidíte, tady nevidíte, teď. Úplněk je tady. Tak se podíváme na moře, na úplněk. Přátelé, dorazili jsme do Krabi, do centra, na pláži, je to tady krásné, tady je moře, tady pouští lidi lodičky, tak a jsme na jídle, ještě žádný nemáme. Radeček, Robert, Baky. Dali jsme si nějaký nudle čínský, tak jsme na to zvědaví. Takýmhle nějakým baru. Tady je Wall Street. Paráda. Záchody vám radši ukazovat nebudeme. Thank you.
Pěkně noční papání si dáme. Špízečky. Pajský. Na cestě domů. Přáteličkové, už jsme doma. Už to mám plný zuby. Jsou 2 hodiny ráno. Jdeme spát. Tak se mějte fajn. Uf, jsem kálo.